Vám všem krásný den. Já jsem tady s takovým krátkým sdílením a s pozvánkou. Nejdřív mám takovou otázku, jestli vás někdy napadlo, že to, co považujete za chyby, nebo co vám od malička bylo předkládáno, že to jsou vaše chyby, že to jsou ve skutečnosti vaše dary. Napadlo vás to někdy? A že vlastně to, co nám jde úplně nejjednodušeji, tak že by nás třeba mohlo živit, že je to tak to naše poslání, které třeba jsme dlouho hledali a přitom to máme všechno na dosah v sobě. Kousíček. Já jsem vlastně někdy v dubnu si do té své studnice darů sáhla hlouběji. Díky kódování s Klárkou Janíkovou a otevřela se mi práce se světelnými kódy a se světelnou řečí a tehdy se všechno jakoby zrychlilo. A ta práce se světlem, to léčení prostřednictvím světla je úplně úžasný a vím, že to je přesně to moje, ta moje parketa, to moje flow a i vy všichni něco takového v sobě máte. Všichni to v sobě máme. My všichni jsme světlo, jsme z něho stvoření a tady ty frekvence a vibrace, které přináší ta světelná řeč, která není řečí v pravdém slova smyslu, ale je to prostě zhluk těch frekvencí a vibrací, promluvá přímo k naší duši a proto má takovou úžasnou léčivou, nejenom léčivou, ale hlavně uzdravující moc. A mě vlastně tam ze zhora přišel i pokyn, hned v dubnu, abych uspořádala nějaký program, aby se to dostalo k co nejvíce lidem. Takže jsem dělala už tehdy v květnu, v červnu světelnou koupel. Byly tam úžasné báječné bytosti, které si někteří už uměli, neuměli, už si přičichli dřív k těm světelným kódům. A byli tam někteří, kteří se s tím nikdy nesetkali a bylo to úžasná energetická práce a mám na to krásný reference, sdílení, zpětní vazby. Teď jsem vlastně dělala takovou mini výzvu světelnou, mini koupel a tam přišly další úžasné báječné bytosti, to krásný energetický pole. A měla jsem připravený takový program od příštího týdne, měla to být světelná mini koupel 2. Vlastně v průběhu toho ladění se na tenhle ten program, na tu světelnou minikoupel, ke mně přišlo to, že vlastně to má být trošku jinak, má být více do hloubky. A přišel právě tenhle impuls k tomu, a takhle vznikl program, na který vás, do kterého vás chci teď pozvat, a to je Studnice darů. Mými dary je jednak je to brána lovec a brána hloubka. Kdo znáte human design, tam se to všechno dá krásně vyčíst. Já tenhle ten nástroj velmi ráda používám při své praxi. A já jsem vlastně díky tomu konečně jako pochopila a přijala, co to vlastně teda dělám. Já se nořím do těch vašich hlubin a tam lovím ty vaše dary. Samozřejmě společně s vámi, bez vás by to nešlo. Já jsem jenom ten prostředník, který vám tu světelštinu může trošku jako přeložit, přiblížit a stát tam držet to energetické pole a být tam u toho úžasného objevování toho vašeho nitra společně s vámi. A je mi velkou ctí a potěšením, že u toho můžu být a že miluju to, co dělám a dělám to, co miluju, že jsem si to dovolila. A vlastně s váma sdílím jenom to, co jsem si prošla. Takže pro mě je báječný to, že vám to můžu zprostředkovat a že si to třeba dovolíte taky. Takže koho to volá, pojďte do toho, protože je to, co mi k tomu přichází, opravdu velmi hluboký. A vy si můžete dovolit vyzářit ven, cokoliv tam najdete. Můžete jenom kousíček, můžete vzít větší část a podělit se s nejbližším okolím, můžete vzít ještě větší kousek a poslat to do éteru. A nebo si to vylovit jenom pro sebe a tak nějak si s tím být a říct si, ano, já jsem v pořádku, nejsem rozbitá, tohle jsou ty moje dary, teď já to přece dávno používám už.
protože to nikam nikdy nezmizelo, ani neodešlo, ani nepřišlo. Pořád to tam je. Takže můžete si dovolit se k tomu ponořit v tom programu, který jsem pro vás přichystala, 4 týdenní, budeme spolu trávit 4 týdny. Vyčistíme to, co tam překáží v tom, aby jsme se mohli vynořit s těmi dary ven. Pak to zaktivujeme, to, co tam najdeme, zharmonizujeme, ukotvíme, tak, aby se to mohlo projevit do hmoty v takové míře, v jaké jenom vy budete chtít a dovolíte si to. A vždy to pro každou bytost udělá to, co to udělat má, nejde se tím předávkovat, tam prostě vždycky si z toho vezmete to, co váš celý systém dokáže zpracovat a tak, jak jste na to právě teď a tady připraveni. Mám k tomu připravený úžasný bonusy za sdílení toho programu. Když do něj vstoupíte do 18.9. a budete ho sdílet, tak je tam bonus. Pak je tam jeden úžasný VIP bonus a to je, když přivedete další úžasnou bytost do toho programu, tak vlastně ode mě dostanete VIP bonus v podobě jména vaší duše, který vám stáhnu. Udělám k tomu nahrávku a vlastně přepis toho jména duše do světelného kódu a tenhle ten bonus je vlastně v hodnotě celého toho programu. Takže máte tam nádherný dárečky připravený, bonusový. Je tady odkaz u toho vysílání, takže si tam do toho mrkněte. Navnímejte si to a bude mi ctí a potěšení. Když se k nám připojíte, protože nějaké bytosti už tam jsou, když se k nám připojíte a budeme moci společně se udělat ten hloubkový ponor. Děkuju. Svou by duše, celého srdce vaše Andrea.